Já vás zdravím. Pokračujeme v uchání borovic. Bych vydat tuhle, ale nakloněná hodně sem. Nevím, jestli by ten klín přetlačil. A je fakt hodně. Tak zkusím, jestli se mi povede do ní opřít tuhle. Že tuhle chci taky vyndat, abych se mohl přijet sem a tady už je to tak. A tudy bych byl ven. Tak ji zkusím, jestli se mi povede, kdybych ji do ní opřel. Když ne, tak ji zkusím klínem. Přená je, teď zkusím podříznout tuhle, jestli spadnou obě. Ale tohle nezkoušejte normálně. To není úplně bezpečný. Tak.
bude stačit. Konec. Vevnitř mám jednu větší a jednu malou. Tak to zkusím někudy protáhnout asi tudy. Takhle se projede tudy, uvidíme. No. Zkoušíme. Tak uvidíme, jestli jsem vybral dobrou cestu. Super, krásně to prošlo. Chci se vás zeptat, kdyby náhodou někdo doma, já chci posílit hydrauliku druhým pístem, kdyby náhodou někdo doma se mu válil tenhle píst, hlavně to horní rameno s tím čepem. Myslím si, že ne, že teda to budu muset asi koupit nový, jo. Ale chci tam dát prostě tenhle píst, to je tady. Ještě jeden pomocnej, aby to mělo větší sílu. Takže tam potom tam voda moc, tak už to má sílu. Tak mi dejte vědět do komentářů, kdyby náhodou to někdo měl. Moc na to nesázím, ale kdyby náhodou někdo jo, tak se ozvěte.
musel jsem se smyknout. Protože je únor, tak teda ty teploty jsou dramatické. Ne, že by mi to nějak vadilo, ale na únor je opravdu fakt velký teplo. Tak, teďka to ještě zmanipuluju. I poslední fůře se na ten sklad nechce. No ale teď už to půjde. Už mám před sebou jenom rovinku. Takže se s váma loučím. Děkuju za všechny komentáře. Za lajky, za odběry. A kdybyste náhodou někdo věděl o tom pístu nebo o rameni, tak dejte vědět. Mějte se fajn. Ahoj.